Ačkoliv zbytek republiky 30 let svobody oslavoval až 3. listopadovou neděli, v Šardicích začali už v pátek. Oslava byla totiž určená především dětem a jejich rodičům, kterým chtěli pořadatelé ponechat v neděli čas na rodinné záležitosti. Připomněli si nejen výročí sametové revoluce, ale také den studentstva. 17. listopad je velmi významný z toho důvodu, že my si pamatujeme 17. listopad jako den, kdy se slavil den studentstva. Je to velmi významný milník v historii našeho státu a nemělo by se na tento svátek zapomínat, protože skutečně studenti zaplatili i svými životy za svůj odboj protinacistický a tento svátek se skutečně slaví v celém světě. 17. listopadu před vlastně 30 lety studenti na podporu nebo při vzpomínce toho 50. výročí zahájili poklidnou demonstraci na Albertově v Praze a byli vlastně státní policií dohnáni až na Národní třídu, kde byli surově zmáceni a vlastně ostatní národ se vzbouřil a vedlo to k takzvané sametové revoluci a to výročí vzpomeneme také 17. listopadu v neděli. Jak zmínila starostka Blažena Galiová, den studentstva se slaví po celém světě a je to také jediný den mezinárodního významu, který má český původ. V Šardicích byl slavnostní podvečer zahájen světýlkovým průvodem. Tento název pořadatelé zvolili proto, aby ho odlišili od událostí z minulosti. Velká většina z nás si pamatuje lampionové průvody, které probíhaly vždy dvakrát v roce a nechtěli jsme navazovat na ty lampionové průvody a chtěli jsme, aby veřejnost přijala jiný název světýlkový průvod, protože děti si mohly vzít různá světýlka, lucerničky, lampičky, abychom odlišili ty události. Na oslavě vedení obce spolupracovalo se základní školou, kde byla umístěna výstava místní akční skupiny Kyjovské Slovácko v pohybu. Kromě výstavy škola připravila také krátký kulturní program. My jsme oslovili občany už vlastně půl roku předem a vyzvali jsme je, aby nám přinesli nějaké dokumenty vlastně k tomu 17. listopadu, buď 39 nebo 89. Bohužel se nám sešlo velmi málo exponátů a tak jsme využili příležitosti, že místní akční skupina Kyjovské Slovácko v pohybu, paní Anička Čárková, nám zapůjčili tady tuto expozici, která byla, si myslím, s velkým úspěchem vystavována již v Kyjově a pak v Kyjově v knihovně. Takže moc jim děkujeme za tuto příležitost, protože si myslíme, že se jedná skutečně o velmi zajímavý materiál, který by mohl zajímat nejen žáky naší školy, ale i širokou veřejnost. A jak dlouho to tady bude vystavené? Tak výstava je putovní, předpokládáme, že ještě do konce příštího týdne. Celou oslavu zakončil ohňostroj.